Dobrý den a vítejte na Vlašimské hvězdárně. Jmenuji se Jiří Bruna a jsem jeden ze členů Vlašimské astronomické společnosti. Jako jeden z demonstrátorů hvězdárny provádím lidi při pravidelných pátečních pozorováních a proto bych vám ze svého pohledu chtěl ukázat, co vás při návštěvě hvězdárny čeká. Prosím, pojďte dál. Právě se nacházíme v kopuli hvězdárny a z mého pohledu se jedná o nejdůležitější místo té návštěvy, prohlídky, protože tady se nacházejí naše stálé dalekohledy, konkrétně 15 cm čočkový dalekohled a 30 cm zrcadlový dalekohled. A právě skrz ně můžete pozorovat různé astronomické objekty, samozřejmě v závislosti na počasí a na tom, co je na obloze k vidění, ať už je to třeba měsíc, jeho krátery, nebo planety sluneční soustavy, třeba Jupiter s jeho měsíci, nebo Saturn s tím ikonickým prstencem, nebo potom další objekty nějakého hlubšího vesmíru, jako jsou dvojhvězdy, hvězdokupy, nebo třeba mlhoviny, nebo jasnější galaxie. A kopule jako taková si zachovala svůj ráz od založení, což je už více než 60 let a poslední dobu si všímám, že právě toto, ten duch místa, návštěvníci ocení. A malé a zvědavé návštěvníky nechávám na vlastní kůži zakusit, jak těžká může práce hvězdáře někdy být. Právě jsme stoupili na plošinu hvězdárny a za dne je odsud nádherný výhled do širokého okolí a v noci zase nezakrytý výhled na noční oblohu. A proto je to ideální místo povědět si s návštěvníky něco o souhvězdích, o základní orientaci na obloze. Je to samozřejmě také dobré místo na pozorování dalších objektů, které jsou v noci vidět, například družice, anebo meteorické roje, třeba Perseidy. Sem, anebo na zahradu, občas umisťujeme naše přenosné dalekohledy a velmi oblíbené je třeba pozorování slunce speciálním dalekohledem v hladině a alfa. Pokud by počasí zrovna nepřálo, tak se můžeme tady v přednáškovém sále pustit nějaká videa o vesmíru, která demonstrátoři doplní svým výkladem, případně nasimulovat noční oblohu pomocí programu Stellarium. Během roku se tady v přednáškovém sále a vlastně na celé hvězdárně konají další akce. Nemohu opomenout například Den Vlašimské hvězdárny, který je zhruba v polovině května, a Evropskou noc vědců, která je na konci září. A vlastně hlavním bodem těch dvou akcí je zvaná přednáška nějakého experta ve svém oboru. Pravidelná pozorování se konají každý pátek od května do srpna, vždy mezi 9. a 11. hodinou večerní a v září mezi 8. a 10. Jindy je hvězdárnu možné navštívit po předchozí telefonické domluvě. Pozvánky na další akce a aktuální informace najdete na stránkách www.vas.cz. Těšíme se na shledání nejen pod hvězdnou oblohou.